Nazdar lidi, Zdarec Ranec, je tu Český Vidlák a vítejte u tohoto dnešního dalšího Let's Playe na naší hru Ostrov Kostrov. No, pokud jste neviděli, co se minule stalo, tak určitě teďka hnedka klikněte na odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl, to by byla škoda. No, protože my jsme plní, tak musíme jít pro indicie a pak vysypat. Do kanionu půjdeme, ano, přesně tak, půjdeme do kanionu, ale my musíme nejprve sebrat indicie. No právě, prgu už to pálí. A tím pádem my musíme prgu zbavit těch plamínků, aby se jí odlehčilo, no, prostě má to plný ruce práce a tak přece musíme jí odlehčit. Nejprve půjdeme nahoru. Je tam nahoře. Tož, vypni se, ty mapo. Blbá mapa. Tak by to mělo být. Výborně. Super. Další artefakt. A teďka jdeme dolů. Je tady někde? Ano. Výborně, máme to. Ale ještě předtím, než odemkneme magickou bránu, prgo, tak musíme co? No, musíme zpátky vysypat plamínky. No právě, takže pokud tě ty plamínky pálí, tak musíme vysypat ty plamínky. Já vůbec nevím, kam jdu, ale doufám, že jdu dobře. No ani ne. Ale jo, no musíme tam, musíme. Ostrůvky máme. Tak, dívej se, projdeme tady ještě. Tady už jsme kousek od sopky. Tady je sopka a jdeme vysypat plamínky. Běž ke vchodu, prgo, tady. Jdeme na to, vysypat plamínky. Výborně, už to lítá jako smetí. No teda 75 ze 125. To je perfektní. No a my jdeme do nové oblasti. Konečně jdeme do nové oblasti a mezi tím si poslechneme, co je to ten buben. Půlnoční buben. Ačkoliv kostrované milují hudbu a mají silně vyvinutý cit pro rytmus, půlnoční buben se používá pouze k rituálním účelům. Největší využití má v době letního a zimního slunovratu, kdy kostrované symbolicky vítají roční období bubnováním a zapalováním velkých ohní. No tak to je důležitý buben. A my musíme dál na ostrůvky. Nazdar kostrované, čau, já tě zdravím. Jak se ti spí? Asi máš hlídat, moc nehlídáš, no. Asi je unavený chudák. Má toho moc. Jenže já teď nevím, kam mám jít. Ale tady asi ne. Spíš nahoru. Třeba tady. Třeba tady. Tak špatně, tady ne. Když ostrůvky jsou tam, tak ostrůvky jsou fakt vážně tam, no. Tak to se omlouvám, to jsem nevěděl. Tu jsem opravdu nevěděl, tak já pokračuju teda tady do ostrůvku, jo? A ostrůvky nahoru. Tak už jsme totiž byli. Nazdar kostrované a teď mě zaveďte do té džungle. A nebo co to je? Kaňony, jdeme do kaňonů.
Jdeme do kanionu, teďka hezky. Hezky, hezky. A teď dolů nebo nahoru? Asi nahoru. A kanjony. Kanjony, kanjony. Tady už jsme byli. Kanjony, kanjony. Pořád nahoru. A je to tady. Podívám se na totem. Na totem povídám. Haha, špíš. Haha, spíš. Dostal, dodnes nikdo neví. Prostě tu byl tak nějak odjakživa. Projevuje se tak, že vstoupí do tělíček dřímajících kostrovanů a ti se pak smějí ze spánku až do smítání. Tak chudáci se smějou celou noc, to se jim nedivím. No, a my půjdeme předat kostrovanovi buben v příštím díle, takže děkuju, že jste se dívali. Co se stane v dalším díle, se dozvíme v dalším díle a určitě dejte odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedna další epizoda, takže to je ode mě pro dnešek všechno, dejte odběr a já se na vás budu těšit zase příště, mějte se hezky a ať se vám daří. Čus, Český Vidlák zdraví, čau.